Co se děje? Vítejte u dalšího videa a dneska tu máme poprvý kameru! Každopádně, ty z vás, co sledují moje videa pravidelně, nebo aspoň se dívají na ty miniatury, tak vědí, že v té poslední byl takový obrázek z gameplaye, ale když jste na to klikli, tak tam žádný gameplay nebyl, takže trošku clickbait. Každopádně dneska vám to rozhodně vynahradím, protože si nějaký ten gameplay pustíme. Narazil jsem totiž na jeden, když jsem odpovídal na komentáře pod posledním videem. Omogo, to je myškyn! A uviděl jsem tam jedno video, který mě dost zaujalo. Kliknul jsem na to, a on to opravdu gameplay byl. A přesně tenhle si teďka ukážeme. A pokud byste si ho chtěli sami pustit, máte ho dole v popisku videa. Bitva, kterou si dneska ukážeme, je sice jenom proti trenérovi, ale myslím si, že to vůbec nevadí, aspoň nějaký gameplay. Každopádně jdem se na to vrhnout a hraje to teda nějaký rusák, nebo má aspoň teda Clash Royale v ruštině, a už tam hnedka hází Spear Gobliny, ale připravuje si tam dát tu novou OPVčku. Trenér odpovídá betama, ten tam dává Teslu, ten kdo hraje, a zajímavý, ale položil na Hoga heal spell, a Hoga to nedohealovalo úplně. Jenom ty 3 sekundy, no. A teďka položil náš hráč heal spell na Vičku a totálně jí to vyživilo. Super. Tak jo, Vička teďka dává velký damage na jeho taverce a wow, ten damage je fakt obrovský. Tak jo, tady vidíme banditku vpravo a použila dash a teleportovala se v podstatě k tomu Knightovi a mezi tím tady ta Vička sundala všechny taverky. Přesně jak jsem zmiňoval v minulém videu, tak ta Vička útočí jenom na pozemní jednotky a ty beti, jejich 5 a mají damage jako skeletoni. A samozřejmě, pokud jste to neviděli, tak si to puste, ale ta Vička má 2x větší damage než ta normální, takže je to fakt bomba, teď jste to sami viděli. Každopádně, máme tu ještě druhou bitvu proti trenérovi, takže si ji hnedka pustíme. Každopádně ta banditka byla taky super, viděli jste ten teleport. Fakt, úžasný. A pustíme si teda druhý, tady battle, a má samozřejmě ten samej deck. A uvidíme, co udělá, vyndává asi Vičku, nebo ne, tak má stejnou strategii jako minule, hodil Spear Gobliny doleva a teďka už určitě dá tu Vičku, nebo ne, jo, nebo tam Hog, zajímavý, že ten trenér má Hoga na 5 a Gianta na 8, to je docela zajímavý ty levely, ale teďka, wow, ten trenér absolutně nemá šanci, banditka se teleportuje, Vička spawnuje ty bety a teďka jim dá ještě všem heal. Jo, to je OP, tyhle karty jsou vážně OP, když teď jsem drknul do mikrofonu, se omlouvám. A oni sundavají tu taverku. A další, znova na 3. Dámy a pánové, tyhle ty karty jsou opravdu OP. A já se na ně strašně moc těším, nevím jak vy, ale určitě se pokusím vyhrát aspoň tu banditku v té challenge. Tak jo, já doufám, že se vám tohle krátký video s kamerou líbilo. A pokud ano, určitě hoďte like nebo odběr. Případně video můžete sdílet nebo napsat komentář a nezapomeňte, že originální video máte dole v popisku a to by bylo teda ode mě dneska všechno. Já doufám, že se uvidíme zase někdy příště a zatím čus!